Zdravím všechny hráče a diváky War Thunderu, moje jméno je Bobino a my se dneska podíváme na prémiový italský lehký tank Caro Armato M13/40 série 2. Co se týče tohoto tančíku, řekneme si něco málo k jeho historii a specifikacím, a co se týče replaye, tak replay bude z arkádových bitev. Tuto bitvu jsem ukončil vítězstvím a něco málo jsem si tam nastřílel. V uvozovkách něco málo. Snažil jsem se být opravdu aktivní a střílet hlava nehlava všechno, co nebylo z mýho týmu. Já to vůbec nebudu zdržovat, vrhneme se rovnou na tu historii, a samozřejmě vám přehraju i ten replay, který doufám se vám bude líbit. Co se tedy týče tohoto tanku, tak o výrobu tohoto tanku se postarala fabrika Fiat Ansaldo. Jeho výroba byla započata na jaře roku 1940 a byla ukončena v roce 1941. Za toto období bylo vyrobeno více jak 1000 tanků. Jednalo se o nejvýznamnější italský tank druhé světové války. Jednalo se též o italský design, takže pohonný systém byl výborný. Avšak dílenské zpracování pancíře bylo špatné, a to i na tehdejší dobu. Co se týče technických parametrů tohoto tanku, tak váhu měl 13,6 tun, délku měl 4,92 metru, šířku měl 2,20 metru, výšku měl 2,37 metru. Co se týče jeho pohonu, tak pohon mu zajišťoval 8-válcový dieselový motor Fiat TM-40 o objemu 11,14 kubických centimetrů a o výkonu 125 koňských sil. S tímto motorem měl dojezd 200 km po silnici. Tanky si zabojovaly v severní Africe, Řecku a Jugoslávii. Co se týče severní Afriky, tak tyto tanky používala Austrálie jako kořistní stroje. Je spoustu fotografií s těmito italskými tančíky, kdy na věžích nebo na trupu mají zobrazenýho bílýho klokana. Já to vůbec nebudu zdržovat, vrhneme se rovnou na ten záznam, a doufám, že se vám bude líbit, protože něco málo jsem si tam nastřílel, vidíte, že mám 10 kousků a snažil jsem se to hrát opravdu agresivně. Tak, pomalu se resneme do bitvy, skryju vám seznamy hráčů, jinak co se týče této mapy, já ji moc nemusím, nemám ji rád, ale v této bitvě neříkám ani popel, dařilo se mi tu, takže o to je to větší plus. Dám vám to do pohledu hráče, no a doufám, že si to užijete. Tak, pomalu se vydáváme na cestu. No, tady si trošku blbnu a střílím kulometem nákladáčky. Jinak se jedná o opravdu velmi povedený stroj a je to jeden z mála strojů na nízkých rencích, které mě opravdu baví. Je to výborný tank, lecos odrazí, má výbornou depresi kanonu a ten jeho kanon propáře úplně všechno. Tak, uvidíme. Pomalu jedeme. Výborně.
Pomaličku se blížíme na místo určení, což je vlastně to nejdůležitější. Jedeme. Tady se snažím prorazit zábranu, respektive plot. Tak a pomalu, ale jistě už budu na takovém strategickém místě, ale nebudu tam pořád, jo, nebudu kempit, to zase jako ne. Tak, pomalu, ale jistě se to blíží. Tak, tady vyhlížím situaci, nechci, aby mě tu něco potkalo. Z boku by mě vypáralo úplně všechno. Tak. Vidíte, že na mojí zhruba teď už 6. hodině mám nějakýho enemáka, ale je tam ještě náš člověk z týmu, takže já ho ani neřeším. A jedu blíž k nepříteli. Vynikající tančíček, opravdu tento tank je nejzábavnější a pro mě rozhodně, protože to, co si užiju s tímto tankem za srandu, to je nespočetkrát jsem se opravdu pobavil, jak tento tank je výborný. No tamhle je můj souputník M1441, což ten má BR-ko tuším 1.7. To je vlastně modernizovaná verze toho mýho tančíku. A chlapík prostě nevyleze, protože on o mě ví. A taky ví, že bych ho propáral. Ten kanon je opravdu výborný a s těma granátama, oni mají tu balistickou představnou kuklu nebo něco takového a to je prostě super. Snažím se ho trošku vylákat, vyděsit, ale on tam furt zůstává zakempenej. Tudíž já se rozjedu a jedu pomalu do akce. Zatím ta bitva není nic moc, ale nebojte, všechno napravím. Teď jsem se málem převrátil. Chtěl jsem to vzít turma, ale tady jsou kontejnery, takže to by mi nějak nevyhovovalo. No a tamhle je T26. Teď ji teda minu. Jako zasáhl jsem jí pás, ale pro mě je to prostě minutí. No a on si mě všiml a se mě chtěl zabít. Ale nepovedlo se mu to. Takže mám první zničený stroj. Prostě paráda. Tak, teď jsem vjel pomalu semka na rožek budovy. H39. Doměříme si. Vyřadíme stroj. A máme druhý zničený tank. Tamhle je AM... cosi. AMC-34, to je ten francouzský. Tak mu tam dáme nějaký pozdrav. A vyřadíme ho. Tudíž mám třetí zničený stroj. Zatím máme obsazeno, takže paráda. Artilerie, aby jim nebylo smutno. Pronto nemám, ale Mr. Proper by mohl být, tak to by snad mohlo stačit, si myslím. Tak, pomalu se blížíme znovu na takovou strategickou pozici. A já si stoupnu za tu velkou výškovou budovu, co je tady kousek ode mě. Mám už zhruba na 10. hodině, taková tmavě modrá, našedlá. Tak, pomalu se blížíme. A tamhle STRVčko.
Lisk mu tam jednu. Je vyřazený. Čtvrtý zničený stroj. Tak, koukneme se dále. Co tu je? Je tu AMCčko a PZ-35. Plesk mu tam jednu. Je vyřazený. Takže už mám pátý zničený stroj. Kolega tu střílí AMCčko, tak mu ho trošku vyžeru. Lisk mu tam jednu. Je vyřazený. Nádhera. Tamhle je L3. Lisk mu tam jednu. Je vyřazený. Sedmý zničený stroj. Prostě paráda. No a tady si počkáme. Tamhle je T-60, kterou můžete vidět. A tady je SDKFZ. Boom. Je vyřazený. Je teda zajímavý, že mě nepropáral, evidentně doměřoval dost blbě, protože tenhle stroj, i když je opravdu hodně zranitelný, tak má možnost propárat skoro všechno na tom BR-ku, protože používá ty APCR-ka a na bezprostřední blízkost je to přes 90 mm penetrace, což je docela hodně. Tak, tady nic nevidím. No a já si pojedu pro tu T-60. Trošku jsem ji zasáhl. A chlapík se trošku vylekal. Bohužel ta T-60 na tento tank opravdu nestačí. Je vyřazený. Mám devátý zničený stroj. A my si ještě vyřadíme poslední, desátý. Musím říct, že tento tančík je fakt parádní. Strašně mě baví. Tak, pomalu se blížíme. A je to, tuším, stejný stroj, jako mám já. M1340, akorát to není Premiak, je to série 1. Premiak je série 2. No a my po něm vystřelíme, to teda odrazil. Znovu po něm vystřelíme. Znovu po něm vystřelíme. Tak ho doměříme líp. A je vyřazený. Tudíž mám desátý zničený tank. Nádhera. Snažil jsem se to hrát agresivně, nikde jsem nekempil. Tudíž tento replay by se vám mohl o to víc líbit. Prostě krása. Tak, změníme pozici. Ale tady už opravdu nic neudělám. Krásných 10 kousků, čistá výhra. Nic jsem za opravu neplatil, takže paráda. Samozřejmě vám ještě ukážu i výdělek z této bitvy. Není to nic extra, ale na výdělek jakoby z nižších úrovní je to opravdu velice slušný. Tady vidíte můj výdělek. Co se týče oprav, tak jsem skoro nic moc neplatil, minus 92, takže úplná pohoda. A tudíž jsem měl výdělek 26 131, 4314 zkušeností do osádky a 822 zkušeností do výzkumu strojů. Toto číslo je menší, protože už zkoumám právě ranky, které jsou na vyšší úrovni a to je prostě s tímhle strojem neefektivní. Vidíte, že zkoumám C13, T90, což je BR-67. Nicméně, já to tedy nebudu zdržovat. Doufám, že tento replay narychlo se vám aspoň trošku líbil. Mějte se moc hezky, no a u dalšího replaye se zase uvidíme. Ahoj!